Rudolf Ruskač, odkaz lovce Tajgy. Část 14. Naši psi vyběhli z úkrytu, neboť všude bylo živo. Z hor a děr vylezli sisly, burunduci, černohlaví sibirští svišti, ba i dlouhonozí tarbíci. Voda jim proniká do obydlí a chtěj nechtěj museli ven, ku podivu neboť tato havěť si zřizuje nory v místech, kam málo kdy voda přijde. Čižov a Jemenka vysvětlovali, že tudy zřídka přináší jihozápadní vítr déšť a proto jsou stráně, kde jsou nory chráněny. Hledali jsme vhodné místo k táboření a našli je u výstupu skály, kde půda nebyla promoklá. Večer jsem se ptal Jemenky, zdali se dostaneme do míst, kde žijí sovoly, pokrčil rameny a řekl, že právě zde by měl začínat sovolý svět, ale že neručí za to, že nyní na podzim se nám podaří některého uvidět nebo dokonce chytit do pasti. K čemu tedy vezeme tak složité pasti? Ptal jsem se. No to věru nevím. Oleg Ivanovič je vzal sebou, ale zdali se sovoli chytnou nebo nechytnou, to ví snad jen on. Líčit je zatím ale nebudeme. Zde je teprve začátek sobolího pásma. Počkáme, až dojedeme k Červené řece. Olek mlčel a Šulgin si neušetřil otázku, zda geolog někdy do svých pastí něco chytil. Jsou zhotoveny podle návrhu zoologického ústavu. A jeden můj kolega biolog používá těchto pastí na Šantarských ostrovech. Více se Olek o tom šířit nechtěl a vůbec se zdálo, že neochotně o sobolech mluví. Znovu jsem se nemohl zostit podezření, že geolog nám něco zamlčuje. Šulgin mávl rukou, popřál nám dobrou noc a odešel do svého stanu. Ráno nám Čířov řekl, že polesný hned z zasvítání odjel, aby prý prohlédl zdejší porosty borovic a limp, které jsou zvlášť krásné, a pořídil jejich popis. Čekat ho prý nemusíme, prý nás dožene a najde nás, neboť se ze staroborem dohodli, že pojede po značkovaných cestách. Od stanu se zvedala pára, byly mokré odrosy a mlhy a slunce rozehřávalo rokly. V dolině jsem uzřel čtyři jeleny, marany, kteří se klidně pásli, ačkoliv museli vidět náš táborák, slyšet lidské hlasy a zvonění zvonků, které na noc koně vždycky nosili. Vůbec toho si však nevšímali. Pojednou se pozornost všech obrátila na hnědý bod, který se začal pohybovat mezi stromovým a za několik okamžiků se proměnil v pravého medvěda. Hned na to se objevil z druhé strany další míša. Obraz to byl, popravdě řečeno, jako v ráji. Ve vzdálenosti 50 kroků se vedle medvědů klidně pásly jeleni. Teprve když se kosotlapí hunáči přiblížili na 15 až 20 kroků, paroháči pomalu zvedli hlavy a vážně vykračujíce se vzdálili. Medvědi se ještě dlouho potulovali na louce a nás si nevšímali, ačkoliv jsme schválně hlasitě mluvili a psi Přestože jsme je napomínali, neustále vrčeli a poštěkávali. Začali jsme se chystat kocht chodu. nakládáme stany a ostatní potřeby a tu se teprve medvědi rozhodli opustit místo, kde vládne tak nezvyklý ruch. Na obloze plula oblaka podobná konským ocasu. Čižov i Jemenka tvrdí, že nevěstí nic dobrého a znamenají silnou změnu počasí, což rozhodně není vítané projíždíme do klinou podal řeky, která se náhle rozšířila a před námi se objevila kulatá dolina podobná aréně. Bujná vegetace místy ustupuje holinám, na nich jsou vyšlapány nesčetné stezky. Jsme teď u tuchlé vody, vysvětluje Jemenka. Je to přírodní lázinské místo pro čtyřnohé obyvatele Tajgy. Příštili zde opravdu četné prameny minerálních vod, a sivirskí lovci tvrdí, že sem z různých míst chodí na léčení jelení medvědí losy a různá jiná havěď, ba i soboli. Stopy zvěře jsou tak husté, že v měkké půdě tvoří ornamenty. Sta a sta kopit jelenů, losů, vyšlapali své cestičky vedle zřetelných stop medvědů. Jemenka si pozorně prohlíží stezku a ukazuje nám otisky tlapek sobolů. Tedy Soboli sem opravdu chodí do lázní. A nebo snad jen popíjet léčivou vodu? Okusili jsme vodu z jednoho pramene, ale nechutnala nám. Kromě toho měla odpornou vůni. Snad přišla k chuti jen čtyřnohým pacientům. Jedeme dál. Po zemi přikryté sametovým kobercem. Je to vysoký mech, posetý zla zlatožlutým pryskyřníkem a ku podivu i velkými fialkami. Za dolinou se zvedá stráň, porostlá vysokou trávou, která převyšuje vzrostlého člověka. Jen některé rostliny mají zde zelené plody a květy, ostatní jsou pestré. Sibirský bršt otevřel na tlustých stéblech bílé deštníčky, veliké jako umývadlo. Modré a fialové květy stračka tvoří metrové hrozny a pozadu nezůstává ani akonit, čili šalamouník. Čižov a tungusky lovec jedou vpředu velmi opatrně a pomalu. Jen když v džungli vysoké trávy najdou medvědí nebo jelení ochos, tedy stezku, je tempo jízdy rychlejší. Všichni jedou mlčky. Zřejmě poněkud stísnění nevýhodným porovnáním vlastního vzrůstu s mohutností a výškou trav a rostlin, které za pouhy rok jsou schopny vyrůst do tak oromujících rozměrů. Náhle se ozval výkřik. Čiževovi se stala nehoda. Jeho kůň se snažil vyhnout malému vánisku, couvl a uvázl v druhém. Z něhož vytékal teplý pramen. Kůň se vysoko vzepěl a pak se převrátil na znak. Jezdec sice v posledním okamžiku seskočil, ale spadl přece jen střem hlav vedle koně a zabořil se hlavou a rukou do teplého bublavého bána a se nezadusil. Přiskočili jsme a začali jsme Petra Andrejeviče vytahovat. Šlo nám to dosti pomalu. Za veselého pokřiku jsme ho konečně dostali na pevnou půdu. S koněm to ale bylo horší. Válel se a řičel a byl ulekaný, neboť nebyl na horké báhní koupele vůbec zvyklý. Z okolních stromů jsme odsekali větve, nasrkali okolo vraníka pomohli provazy a křikem, na se mladý a neskušený kůň z bahna vyprostil. Byl ale až po hlavu umazán, divoce koulil očima a po celém těle se třásl. Starobor se ho snažil uklidnit. Ani jeho pán nebyl v lepší náladě, hartusil, prskal, utíral si obližej a vyškraboval teplou tmavošedou kaši i z uší. Tvoje proklaté vahnisko, Vidím, jaká bývají. Ale to zavinil kůň. Je mladý, neskušený a čert mi nakukal, abych na něm měl. Má stará kobyla dovede po takových místech chodit jako provaz, provazolezec a já ji hlupák nechal doma. Budu se muset někde vykoupat. Prosím, prosím, pojďte za mnou, pohotově vyvízeli venka. Zde kousek dál je velmi teplý pramen, jak vidíte, máme zde lázně pro všechny případy. Případy, případy, opakoval Čižov. Není věru, o co stát. Ale uposlechl. malé prohlubní klokotala voda a z hladiny vystupovala klubka páry. Byla téměř horká. A když se do ní Čižov ponořil, rozhostil se na jeho obličej tak blažený výraz, že jsme přišli do pokušení se rovněž vykoupat. Takový zařízení si nechám líbit, ližov, liboval si Čižov. To zažené jistě také všechny svědivé následky od pokousání komáry. Posedím si zde tak půl hodiny, než vysknou mé šaty. Starobore, chovej se jako přítel a zapal táboráček. Tamara však jela dál a Jemenka za ní volal. Dámské koupele jsou prosím hned za tím návrším a vřele vám doporučuji tuto horkou lázeň. Zatím jsme se rychle svlékli a jeden po druhém se ponořili do horké vody. Byl to opravdu požitek. Voda nám pootevřela pory kůže a vyčistila veškeré dráždivé látky, které do nás vpustili svými sosáky, komáři a protivné muchničky. Trvalo nám to celou hodinu, než jsme se vydali na další cestu. Koně však šli neochotně. <kly> Stříhali ušima, skláněli hlavy a opatrně stavili nohy na rozbředlou, bažinatou půdu. Tito sibirští klusáci jsou náramně pozorní, viděli, co se stalo Čiževovi a patrně si řekli, že na podobné představení nejsou zvědavy. Konečně zůstali stát, všichni, frkali a otáčeli se nahoru po jesci, jako by chtěli říci, slést člověče. Nedalo se nic dělat. Seskočili jsme velmi neochotně ze sedel, vzali vraníky za úzdy a šlapali po kolena v bahně po Lázenské dolině. Za prvním bahniskem následovala druhé a další, až jsme je přestali počítat. Každé z nich končilo terénní vlnou porostlou lese. Konečně naše utrpení skončilo. V malém potoku jsme si znova všichni vykoupali, očistili obuv i šatstvo a dopřáli jsme si malého odpočinku. A zde jsem poznal, co dovedou klíšťata. Právem patří k sedmi bičům, kterými prý šejtan švihá tvory tajgy. Mochničky a komáři se dají, byť i s náma houzánat, ale klíšťata jsou dolézavá a neodbitná. Číhají na stromech, keřích i v trávě a sotva učití člověka, koně, psa nebo jiného živočicha padají, spouštějí se a lezou ze všech stran na oběd. Sotva jsem vyleze z vody a začal se oblékat, začali na mě tito hnusní zopasníci padat ze stromů. Nezbyvalo nic jiného, než se ještě jednou ponořit do vody a oblékat se v takovém místě, kde nestály stromy a nerostla tráva. Sotva jsme vyjeli na kopec, začaly nové těžkosti. Úzká cestička se ztratila v labirintu vysokých trav, které svým zrůstem tentokrát přesahovaly do konce i koně. V obrovské trávě byly rozdesety velké špičaté kameny, zvláště nebezpečné pro koně kůň překážky nevidí a šlápneli nebo narazili na kámen, snadno se poraní. Jemenka překážky zná a vede naši karavanu velmi pomalu a opatrně. Přesto se kůň Tamary dostal mezi kameny, ale naštěstí přitom ztratil jenom podkovu. Konečně jsme nebezpečná místa minuli a zastavili se na kraji jedlového lesa. Panoráma, které se před námi náhle otevřelo, bylo jedinečné. Stráně byly porostlé štíhlými jedlemi a přidávaly krajině jakýsi gotický vzhled. Mezi stromy prosvítal smaragdový koberec palouků a na jižní straně stála tři obrovitá zrcadla. Odráželo se v nich slunce a paprsky se tříštily na tisíce třpítů a jiskřišet. Stáli jsme z Nemečky, uchvácení nepopsatelnou krásou. Těmi třemi ohromnými zrcadly byly lesklé, bílé, mramorové útesy a pod nimi tekla dravá řeka. Jsou téměř 400 metrů vysoká, pronesl Čižov tiše a tunguský lovec Jemenka dodal. Podle našich pověstí postavil jsem tato mramorová zrcadla syn velikého Torina Arkanzai a to pro své tři ženy pro jarní, letní a podzimní, neboť žádná z nich se nechtěla vzlížet v tom zrcadle, které ukazovalo krásu její předchůdkyně. Naši lovci toto místo pojmenovali Údolí Třpitů. A myslím si, že název je to přiléhavý. Lepší jméno by se nedalo najít, přisvědčil Olek. A navrhl bych, abychom se zde utábořili. Dnešní jízda byla tak namáhavá, že si opravdu zasluhujeme vydatnější oddech. S návrhem jsme všichni rádi souhlasili a u táboře se opodá řeky naproti prvnímu mramorovému zrcadlu. Zatímco ostatní stavili stany, složil jsem svůj rybářský prut a šel zkusit štěstí k řece. Její křišťálové vody tekly tak prudce, že jsem se jen s námahou udržel na nohou, sotva jsem do řeky vstoupil. Z břehu na mě volal Jemenka a Čižov, abych byl opatrný, neboť bouřlivý proud by mě mohl snadno, více jsem neslyšel. Neboť kámen, na kterém jsem stál, se pohonul a než jsem se vzpamatoval, spadl jsem do vody. Nyní jsem poznal, co dovedou bujné řeky Tajgy. Několikrát mě voda otočila a sotva jsem nabral dechu, narazil jsem hlavou na balvan. Zazvonilo mi v uších a nesčetné hvězdičky mi zatančily přetočima a poskakovali výsměšně nad vodou. Nestratil jsem však ducha přítomnost a zachytil se právě za onen balvan, na který jsem narazil. S velkou obtíží jsem se postavil na nohy a i když mi voda sahala sotva po pás, musel jsem se držet, aby mi nepodemlela nohy. Naštěstí se mezi kameny zachytil také prut. A tak jsem z nečekané koupele vyvázel bez pohromy a také bez ztráty. Nechal jsem se unášet vodou a doplaval ke břehu řádný kus od našeho tábora. Pokud jsem plaval, vyskočili vedle mne z vody třikrát velké stříbřité ryby. Byly to sibiřští lososy, tajmeň. Snad byli zvědaví a chtěli si nad vodou prohlédnout podivného tvora, který brázdil jejich zapadlé království. To mi dodalo opět chuť k lovu. Doběhl jsem do tábora, kde jsem nečekal na další ponaučení od sibirských lovců, svlékl se rychle z mokrého obleku, převlékl do suchého a znovu spěchal k řece. Zvědavost se někdy nevyplácí a to platilo také pro tajmeny. Za celou dobu mé rybářské praxe se nestalo, aby se za jednou pomyslnou návnadou, vytvořenou z niklu, peří a korálků, hnali dva prominentní velcí oploutvenci. Zdejší lososy zřejmě takové fantastické vnadidlo nikdy neviděli. A proto také snad z pouhé zvědavosti se jeden z nich do, do domněle lákavé rybičky zakousl neboť si v ukvapenosti nepovšiml šesti háčků, které se mu okamžitě zasekly do huby. Celý tento průběh jsem mohl sledovat, neboť voda byla tak průzračná, že v ní bylo vidět každý kamínek. Druhý rosos provázal svého partnera až do okamžiku, kdy jsem zasekl, což chycený kvitoval mohutným skokem z vody. Leknutím nebo z kolegiality učinil totéž druhý tajmen, takže jsem v prvním okamžiku neviděl, kterého z nich mám vlastně na ulici. Záhy jsem to však poznal. Neboť chycení se opřel, když to druhý uplaval, jako by ho popoháněl vodník. Po 15 minutách dobojoval král stříbrných vod a šel cestou všech ryb z vody na souš a na pekáč. Šulgin nepřijel za námi ani večer, ani v noci. Olek projevil obavu, že Polesný zabloudil, o čem v sice pochyboval. Přece však požádal Starobora a Jemenku, aby na skále zapálili velký táborák. Jeho záře mohla opozdilci sloužit jako vodítko po cestě, ale ani toto opatření nepomohlo. A tak jsme ulehli v obavě, že se náš Polesný někde potuluje po tajze a nebo uvízl v močále. Naše starosti však byly. Zbytečné. Ráno jsme právě snídali, když se pohřešovaný objevil. Seskočil z koně, přisedl k nám a vyprávěl, že se v noci bál projíždět lázenským údolím a proto raději přenocoval pod stromem. Náš táborák neviděl. Trochu sice v noci vymrzl, ale ráno se jízdou zahřál a je rád, že nás zastihl u snídaně. Má prý pořádný hlad. Po vydaté snídani bolestný usnul z ohledu plnosti jsme ho nebudili a starobor u něho zůstal. Tamara vyjela o něco dříve, ale když jsme opouštěli údolí třpitů, kde gigantická zrcadla odrážela na všechny strany ranní záři slunce, ocitla se ku podivu až za námi. Olek se k ní přidružil. Dlouho s ní o něčem rozprávěl, a posléze přiklusal ke mně. Víte, Rudolfe Rudolfoviči, co Tamara tvrdí? Že prý při Šulgin přijel k našemu táboru zcela z jiné strany, než jsme jeli my. A co z toho vyvozuje? Dívil jsem se. No, to mi ovšem neřekla. Zdá se mi, že má na něho spadeno. Ale samo o sobě je přece jen podivné, nemyslíte? Věru, žádnou podivnost v tom nenacházím. Přestože Polesný v těchto místech nebyl, Zná dobře Tajgu a navíc mu jemenka popsal plán našeho pochodu. Máte pravdu. Tamra si dělá zbytečné starosti a opravdu nevím, proč má takovou antipatii k tomu polesnému. Den minul bez zvláštních příhod a na noc jsme se utábořili na malé polaně, kde se rozrostly olše a osyky do podivuhodných rozměrů. Některé kmeny byly tak silné, že ani dva muži je nemohli obejmout. Pustili jsme koně. A hned bylo slyšet veselé klinkání zvonců, které měly upevnění na krku. Moudří klusáci se scházeli dohromady a jeden druhému škrabal zuby na těle místa poštípaná dotěrným hmyzem. Ráno přidupal až na dvacet kroků od tábora medvěd a zvědavě si nás prohlížel. Byl to zjevný důkaz, jak se havěť tajgy, která nikdy neviděla člověka, nebojí a je všetečná. Míša vykoukl mezi mladými břízami, zvedl hlavu, větřil, pak se schoval a za okamžik vylezl úplně. Když poznal, že i my ho pozorujeme a psi se dali do nehorázného rázného štěkotu, styčil se na zadní tlapy, vytáhl krk a kýval hlavou jako kivadlem. Nemohli jsme se udržet smíchem nad komickým počínáním hunáče, kterému se teprve za chvilku naše společnost zdála podezřelá a snad i málo sympatická. Obrátil se a pomalu odešel. Několikrát se však otočil a projevoval zřejmý zájem o neznámé tvory, kteří se objevili v jeho revíru. Komicky působilo i to, že Míša byl tmavohnědý, když to slechy měl téměř úplně bílé, takže tvořili jakoby ozdobu jeho veliké hlavy. Proč jste nestřílel? ptal se Šulgin geologa. Celých pět minut jste ho měl přímo před vás před nosem a vy nic? Řekli jsme si přece, že budeme střílet medvědy jen v tom případě, kdyby nám byli nebezpeční. A to o tomhle slechem rozhodně říci nelze. Ech, vy filantrope filantrovi, filantropoviči, to já na medvědy kule mi nešetřím prohlásil s úšklepkem šulgy. Pak jste špatný lovec, ozval se jemenka. Potravin máme dost. Každý den si přilepšujeme zvěřinou nebo lososím masem. Na čtyři střílet medvědy. Ani kůže se ještě zvlášť nehodí a ani maso nemůžeme zužitkovat. A střílet jen ze zábavy přece není v tajze zvykem. I medvěd chce žít a pubec, podívejte se na něj. A věru, Náš Míša s bílými slechy se znovu objevil. Vybral si ovšem prapodivnou cestu. Lezl po příkré skále, jež se zvedala na jihu doliny. Neměl patrně chuť prodírat se hustým porostem. Volil cestu volnější, ale za to obtížnější. Když dolezl asi do poloviny výšky skály, zastavil se. Šulgin tvrdil, že zde zaléhne. Čižov a Starobor však ujišťovali, že se nezastaví ani před téměř štěnou a vyšplhá až na vrchol. A tak se také stalo. Výša se obratně zachycová za úzké římsy i výstupky, až se konečně dostal na nejvyšší bod. Zde však skála tvořila přístřešek a k jeho zdolání bylo opravdu třeba značného horolezeckého umění. Zatajil se mi dech. Medvěd vysel několik minut mezi nebem a zemí ve výši 180 až 200 metrů. A pak najednou mrštným pohybem se vytahoval předními tlapami na přečnívající střížku, převalil se na bok a jedním skokem se ocitl na vrcholku skály. Ze chvíli stál a rozlížel se kolem sebe, No a Češ se nahnul, jako by chtěl změřit výšku skály, či pokochat se pohledem na krkolovnou cestu, kterou právě zdolal. Pak se otočil a pomalu kráčeje zmizel mezi kameny. Horolezecké představení medvěda jsme provázeli bouřlivým potleskem a i zdrženlivý šulgin se dal strhnout k prvému uznání Míšovi dovednosti. Nevím, ani proč mi napadlo zeptat se jemenky, zdali zde roste ženšeň. Jak jste na to přišel? Tá se udivině. Pancuj, tak se přece jmenuje tento kořen v Koreji i v Manžusku. Roste prý v místech, kde se odehrávají podivné věci. Hlídá ho prý zvláštní druh ořešníka a toho jsem tady viděl. Zvířata se prý vyhýbají místu jeho zrodu. Co o tom víte? Tá se Olek, který naši rozmluvu sledoval se zřejmým zájmem. Pramálo, ale přečetl jsem malou knížku o zázraku v zemi, ještě v Leningradě. Napsaný nějaký lodivod, který brázdil na malém pobřežním parníku vody Ochotského a Japonského moře a posléze se stal dobyvatelem divotvorného kořene. No, zvláštní změna povolání, konstatoval Olek. Podle toho, co jsem četl, poznal jsem na prasterých limbách vytasané trojúhelníky, které znamenají v řeči tajgy že zde na blízku roste ženšeň a má nebo měl svého majitele, který ho našel. Správně, vpadl mi do řeči Jemenka. Ale zřejmě jste přehlédli ještě jednu věc. Dlouhé pásy kůry stromů byly kdysi strženy a z nich vyrobeny krabičky, do kterých se nalezený kořen, nalezený kořen ukládá. Tak na to jsem ovšem zapomněl. Ale řekněte nám, Jemenko, Roste zde v okolí opravdu kořen člověk? Tunguský lovec se zamyslel a zřejmě váhal s odpovědí. O nalezišti vzácného kořeně se patrně málo kdo ochotně rozhovořil a drželi většinou pod pokličkou. Ale mílil jsem se. Jemenka si pozorně prohlédl zářez na limbě, který byl podle všech příznaků učiněn před mnoha lety, a pak řekl, je to dorozumívací znak Chao Shu Hua v řeči tajgy dřívějších dobyvatelů Žeň Šeně. Byli to většinou Číňané a Korejci. Každý z nich měl svůj určitý znak, kterým označil místa, kde našel drahocený kořen. Nemýl se se Rudolfoviči. Zde kdysi rostl a snad roste i nyní. Pamatuji se, že můj dět v těchto, o těchto místech vyprávěl a otec ještě za mého dětství zde kořen hledal a dokonce i našel. Od té doby se však o toto místo nezajímal. Zřejmě zde vykopal poslední kořen. Uplynulo mnoho let? Snad zde zatím vyrostl nový, podotkl Čížov. A stálo by za to zdržet se tu a řádně prohledat okolní tajgu. Tamara byla ale jiného mínění. Zdrží nás to a kdo ví, zda nebudeme hledat zbytečně. Rosteli zde ještě, pak by byla doba pro hledání velmi vhodná. Koncem srpna jí zrají jeho červené plody, takové malé bobule, které se od okolí, od okolí výrazně odližují, vysvětloval Jemenka. Jelikož se mínění rozcházela, rozhodl se Čižov, že zde uplatní svého oblíbeného koníčka. Hlasování. Vytrhl se zápisníku sedm lístků, každý z nás napsal své jméno a da nebo net složil lístek a hodil do připraveného klovouku. Pět hlasů bylo pro a dva proti. Patrně hlasoval Olek ze Solidarity s Tamarou. Ale byl však mezi prvními, kdo se vydal na dobývání a hledání ženšeně. Tajga nemiluje slabé, volal Šulgin a šplhal se na vysokou stráň. Jemenka mávl ruku a řekl, žeň šeň, ale miluje vlídné zacházení a čisté srdce, jinak se schová a nenajdeš ho. Láry fáry, to jsou tlachy pro malé děti, jen kdyby zde pancuj byl, já už bych mu pomohl ze země. Smál se Polesný. Pro mne, nováčka v tajze, bylo hledání zázračného kořené neobvyklou věcí. A když jsem pomalu kráčel mezi věkovitými stromy a rozlížel se po všech koutech, rozbušilo se mi srdce. Vítr vyhnal z velkého stáda nebeských ovcí jednu černou přímo nad nás. A toto mračno najednou zálilo slunce. Pod limbami zavládl tísnivý soumrak. V ruce se měl dlouhou hůl, kterou jsem rozhrabával trávu a po jednom jsem uzřel před sebou rostlinu, která vyvolala u mne nával krve do hlavy. Mezi trávou rostly čtyři zářivě, z, zářivě zelené listy, podobné lidské ruce. Skláněly se na trsy o kapradí a bylo obtěžkané růžovými bobulkami. Radostí jsem se div nezákl, že se mi podařilo, co jsem nepovažoval za možné, najít tak snadno zázračný kořen který dobyvatelé hledají často bezúspěšně celé měsíce. Věděl jsem, že vykopávání kořeny je velmi nesnadné a nesmí se provádět železným předmětem, aby se nepoškodili ani jeho nejmenší vlasové kořínky. Kostěnou lopatku jsem neměl a ani dřevěná by mi nepomohla, neboť jsem neměl potuchy, jak daleko mám začít s vyhrabáváním od těla pancuje. Přiložil jsem tedy ruce k ústům a volal PANCUJ! mé volání se ještě ani nerozehlo ozvěnou po když se z sa ozvala odpověď. Běžíme, čekejte, nic nedělejte! Byl jsem zvědav, co řekne Jemenka a Čižov mému nálezu. Podle toho, co jsem četl, byly čtyři lístky, jež nosil nad zemi můj žeň šeň příznakem, že jde o kořen starý, velmi cený, takzvaný tantaza, když to trojlistý se jmenuje Šima klakl jsem na kolena a opatrně rozhrabával trávu a odstraňoval suché větévky, které ležely v blízkosti, aby žeň šeň příchozím padl ned do očí. Za chvíli přiběhl Čižov, zastavil se a smekl čepici. Blahopřeju vám, to se nestalo v našem kraji už sedm let, aby někdo našel kořen života. Ukažte mi toho krásavce. Než však mohl prohlédnout na téměř zázračný nález, byl zde jemenka. Opatrně se blížil ke kořenu, klekl vedle mne a prohlížel si lístky. Pozoroval jsem jej, jak asi bude překvapen, ale zklamal jsem se. Tunguský lovec mávil prudce rukou, pak si postečil klobouk z čela a zklameně vzdychl. Co se vám nelíbí? Ptal jsem se vzrušeně. Ech, Rudolfoviči, vždyť to není ženšeň. Zamrazilo mě a udiven rozsudkem nad svým nálezem jsem zvolal, jak to, je to snad pije? si pije. Snad ještě řeknete upije. To, co považuješ za ženšeň, je horská petržel, neboli psí nožka. Poněkud se podobá kořenu ženšeň, ale nemá s tím nic společného. Moje zklamání bylo tak veliké, že jsem udeřil zlostně kloboukem o zem a vstál. Nic si z toho nedělejte, chláchole mě Čižov. To se stává jinému taky. Lístky psí nožky jsou sice podobné ženšeni, mají však docela jiné plochy. Podívejte, bobulky jsou růžové a podlouhlé, kdežto u pravého kořene života jsou úplně rudé a naprosto kulaté. Tak se nermuďte a pojďte dál. Já jsem však ztratil všechnu chuť na hledání kořene, když to ostatní pokračovali hledání. Naštvaně jsem se loudal za nimi, Posléze odbočil stranou a občas jsem jenom zavolal, abych je nestratil, abych je nestratil hustém pralese. Tak jsem šel drahnou chvíli a křikl zase jednou své hoho, -ho! když znen na dání přede mnou zlétlo hejno jeřábků. Podle rodového zvyku se mladí zavěsili na blízkých stromech, což mi bylo pohnutkou k tomu, abych strhl z ručníci z ramene a dobře mířenými výstřely dva opeřence složil. Ostatní, byli jich celkem devět, zůstali na větvích a jen starostlivá máma zahalasila varovným hláskem a vzlétla. Rychle jsem nabil a znovu dva další výstřely znamenaly pro párek jeřábků předčasný konec života. Ptáci pak zapískali a s krátkým prrrr uletěli. Pozběral jsem kořist a u jedné vysoké jedle jsem našel hřib, jehož velikost mě překvapila. V prvním okamžiku jsem je považoval za pařes, ale při blížší prolíce jsem poznal, že mám před sebou žit hřib, hřib ksemenáč ohromných rozměrů. Nožka hřibu byla tak silná, že se mi nemohl obejmout oběma rukama a jeho hlava byla málem dvakrát větší než můj klobou. Opatrně jsem jej uřízl, uložil ulovené jeřábky do lovecké síťky, Hřib vzal do náručí, křikl zase své hoho -ho! a podle hlasu jsem se přidružil k ostatním. Další hledání kořene života zůstalo bezvýsledné. A tak jsme se vrátili do tábořiště s nepořízenou. Tomaras neopomněla podotknout, že nezdar pochůzky předvídala, neboť k dobývání vzácného kořene je nutná dlouho letá zkušenost. Mezitím oškovával tunguský lovec Jemenka jednoho jeřábka a když jej vyvrhl, a rozřízl volátku, překvapením začal výzdat. Pak rychle prohlížel jeho obsah, posunul si klobouk z čela a protáhle zahvízdal po druhé. Všichni jsme vzhlédli, nebo ti jemenka začal z nadměrné veselosti pískat jakousi neznámou melodii a mlčky nás obíhal, ukazuje na dlaní obsah volátka. Mezi mravenčími vajíčky a jahodami v rochině se pestřilo několik kulatých, křiklavě červených bobulí. Pancuj, pancuj, jech, tancuj, tancuj, šťastný lovče, volal. Pak mě uchopil za ruku a div se se mnou opravdu nedal do tance. Když ustal, postavil se ze široka, pohledl na nás a vysvětloval. Tento jeřábek krátce předtím, než byl zastřelen, zobal tyto bobulky. A to jsou plody vzácného a pravého kořene života ženšeň. Omyl je naprosto vyloučen, znám je moc dobře. A proto vzhůru obklíčíme místo, kde zlatý ptáček zobal a dáme se do hledání. Záleží však na tom, aby Rudolf Rudolfovič ono místečko také našel. V tom ovšem byla potíž. Pamatoval jsem si právě jen vysokou jedli, Vedle které jsem našel obrovitý hřib, který Tamaje, Tamara již králela, aby jej usmažila, a víc jsem si nepamatoval nic. Nevadí, prohlásil Jemenka, nebyl jste daleko od nás, takže kruh se zužuje. Jedlí zde v limbovém lese není zas tak mnoho. A pak zůstal po tom velikém hřivu bílý, dobře viditelný zbytek kořené. A do třetice vezmu svého psa na řemen. Má dobrý nosánek a za mě třístop kde chodili, zobali i kde po výstřelu zlétli. Tam budeme pokukovat po strome. Vše bylo logické a jasné. Zbývalo jen zdárné provedení. U koní zůstal tentokrát je polesný šulgin, neboť Tamara přímo hořela zvědavostí uvidět místo zrodu kořené života, o němž věděla, že uchovává na dlouhou dobu mládí a zdatnost. Hledání bylo velmi obtížné a zlouhavé. Chodili jsme po tajze, prolejezali houštiny, plazili se mládí, mlází a brodili se malými močály. Teprve k večeru nám nezavolal Jemenka, který stále byl v dohledu. Rudolfoviči, podle všeho jsme na místě, podívejte se na psa. Lajka Tulaj našla snad již po desáté stopě řádků, napínala řemen, ale olížla se po stromech. A tu jsem náhle uzřel vysokou jedli i zbytek kořené hřibu. Svou velkou bílou plochou svítil mezi trávou a mechem. Všichni sem ke mně a jděte opatrně, prohlížejte každou pít půdy, volal Jemenka. A tak jsme ho našli. Nastalo ticho. Vzrušené ticho, plné poplašného očekávání, jako by všechno v úkol nás číhalo. Takové okamžiky snad nikde jinde člověk nezažije, jen v hluboké tajze. A i když nás zde bylo šest, měli jsme každý pocit osamocenosti a tísnivé opuštěnosti. Jemenka mě vzal za ruku a opatrně mě přivedl k ženšeni. Můj zrak dlouho klouzal po zeleném koberci trav, mechů a kapradí, než jsem uviděl dva sitě zelené lístky kořené měli vyložený tvar lidské ruky a spočívali na dosti dlouhých stéblech. Na nich zůstala už jen jediná bobulka. Všechny ostatní se zobali jeřábci. Tak to teda byla ta pře předhistorická rostlina, jež přetrvala sta tisíce, ba snad i miliony let a uchovala se, nehledě na všechny změny, které prodělala naše země koule. Řeknu zcela otevřeně, že první dojem nebyl nějak překvapující. Kolem stály mohutné limby, modřiny a jedle a on, tento dárce životní síly, se krčil jako syrotek, ukrytý slunci, nemohoucí a tak něžný, že by mu mohla uškodit náhodou i spadlá šiška, ba dokonce i slimák. Usíná po sebe menším poškození lístku na dlouhá léta a probouzí se jen velmi nerad. Nalezený kořen měl dva plně vyvinuté lístky a třetí teprve dorůstal. Byl to tedy pancuj poměrně mladý a jemenka odhadli jeho stáří na 12 až 14 let. Mohl být ovšem i starší, byl-li náhodou poškozen a přestal několik let růst. Co tedy s ním vykopat jej? Jemenka i Čižov byli rozhodně proti tomu. Jelikož kořen, který nemá tři dorostlé lístky, nemá plně vyvinuté tělo, žádoucí účinek ani patřičnou cenu. Mínění obou lovců bylo pro nás směrodatné. A podle rady Jemenky jsme nalezený kořen zajistili. Nejdříve Jeng v Jemenka odměřil 12 kroků poloměru kruhu kolem Pencuje a označil všechny stromy na jeho obvodu znamením. Podle zákonu Tajgy tím bylo naznačeno, že kořen má jí svého majitele a kdokoliv by náhodou na toto místo přišel, nesměl by se ke kořenu přiblížit. Pak byly z jeho okolí odstraněny všechny větvičky i buřeň a kolem něho zřízen malý plot. Konečně vylezl Jemenka na blízkou limbu, jejíž větve se skláněly nad kořenem, otrhal všechny šišky, ba dokonce i uřezal některé větvičky, aby zamezil v příštích letech růstu nových šišek. Učinil to proto, aby některá ze šišek náhodou nespadla a nepoškodila něžné lístky vzácné rostliny. Po ukončení všech opatření, řekl Jemenka téměř slavnostně, tento pancuj patří vlastně vám, Rudolfe Rudolfoviči, nebo jen vaším přičiněním jsme ho našli. Pamatujte si, roste tady pro vás a já ho budu pro vás opatrovat. Na chvíli zavrálo ticho a co si mne nutkalo promluvit. S tím nemohu souhlasit. Nikdy bych kořen naš, nenašel nebýt vás, Jemenko. Nepoznal bych bobulky ve volátku jeřábka. Nikdy bych je neuviděl nebýt vašeho jeřábka, přerušil mě Tungus Dobývání pancuje se řídí starými pravidly, vysvětloval Čizov. A nezbude vám nic jiného, než se jimi podřídit. Jemenka má pravdu a ostatně původní nález se ani nesmí svého ženšeně odřízi, odříci. Jinak hostí neneštěstí. Tak aspoň říkali staří, pověrčiví hledaci kořené. A takové to nebezpečí přece nechcete na sebe přivolat. Chraň bože, řekl jsem s úsměvem. Ale jak vidím, nálezem kořenu mám vlastně o jednu starost více. Co když tento všemohoucí kořen života náhodou zajde? No, pak to bude pro vás špatné znamení, dodali Menka. To jsou ovšem jenom pověry, jak sám jistě víte, vysvětoval Čižov. Dokazují jen, jak mnoho legend, pověr a ceremonii bylo dříve spojeno s dobýváním tohoto vzácného kořene. Nelamte si s tím hlavu, kořen je váš. Až doroste za pět až sedm let, přijedete sám a sám rozrnete kostěnou lopatkou půdu.